Je tu pátek a s ním čerstvé informace z Orlicko-Ústeckého regionu. Dobrý den. Do tohoto vydání jsme si pro vás také připravili. Byl vyhodnocen další ročník podpory regionálních neziskových organizací Orlicko-Ústeckým obchodním družstvem Společně za úsměv. Lunchcrown se stal opět po roce místem, kde sváděli boj mladí vědátoři a technici z našeho regionu. Konalo se zde okresní kolo festivalu vědy a techniky. Orlicko-Ústecký starosta Petr Hájek vystavuje svá díla v sousední České Třebové. V kulturním centru jsou k vidění až do 28. února. Necelých 438 tisíc korun. Tolik činila podpora neziskovým organizacím ze strany obchodního družstva Konzum z Ústí nad Orlicí v roce 2002 v rámci projektu Společně za úsměv. Na této částce se nemalou měrou podíleli i samotní nakupující na prodejnách tohoto družstva, kteří ji podpořili 54%. Předávání dárkových šeků předcházelo zhodnocení loňského i ohlédnutí za předchozími ročníky. Grantový program Společně za úsměv spatřil světlo světa před více jak 20 lety. Na začátku byla myšlenka podporovat neziskové organizace v regionu jednotlivými částkami dle projektu, které přihlásí. A později od roku 2013 jsme přidali i veřejnou sbírku. Cílem projektu byla snaha rozšířit povědomí o činnosti regionálních neziskových organizací. Jsme rádi vlastně, že něco takového v našem kraji existuje, že si můžeme zúčastnit. A vlastně je to jedna forma ze zviditelnění neziskových organizací jako takových. Chceme velice poděkovat za to, že i my jsme se mohli zúčastnit téhleté aktivity a peníze použijeme na například na koupi kompenzačních pomůcek. Sbírka probíhá vždy v závěru roku zhruba od října do prosince. Veřejnost se může zapojit na všech našich prodejnách formou příspěvku prostřednictvím takzvaných dárcovských kuponů. V roce 2022 se do sbírky zapojilo 31 neziskových organizací s působností na Orlicko-Ústecku, Svitavsku, Rychnovsku a Náchodsku. Příspěvky pocházely od asi 8 tisíc dárců z řad nakupující veřejnosti. Nejvíce lidé podporovali Orlicko-Ústecký Červený kříž, který ve veřejné sbírce získal více jak 52 tisíc korun. Zaujaly také projekty místního rodinného centra Srdíčko. To lidé podpořili částkou skoro 39 tisíc. Společně jsme získali 437 tisíc korun, z čehož 200 tisíc korun tvoří právě grantový program Konzumu a zbytek je vlastně výběr od našich spoluobčanů a našich zákazníků. Také další neziskovky už mají jasno, jak s penězi naloží. Třeba v domově pod hradem Žampach peníze už dříve posloužily na nákup výtvarných potřeb pro děti. Ta částka, která se vybrala pro naši organizaci, nás skutečně jako překvapila, že je to krásná částka, více než 7 tisíc. Samozřejmě použijeme ve prospěch festivalu, který pořádáme ve prospěch hudby pomáhá. Je tam spoustu věcí, které z nich potřebujeme hradit. Tahle částka konkrétně padne na ozvučení a osvětlení těch koncertů jako takových. My jsme v loňském roce začali spolupracovat ještě s dalšíma organizacemi na rozjezd potravinové banky ve městě v Ústí nad Orlicí, takže ty peníze půjdou na vybavení. My jsme chtěli letos připravit zahradu rodinného centra, aby víc sloužila veřejnosti, aby tam byly lepší lavičky, aby tam bylo místo na posezení u grilu. Z reakcí zástupců jednotlivých neziskových organizací vyplývá, že tato forma pomoci přináší své ovoce. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Do Lunchcrownského multifunkčního centra Lárce sjeli nadějní mladí vědátoři a technici z našeho regionu. Celkem tu boj o postup do krajského kola prestižního festivalu vědy a techniky svedla více jak stovka projektů v kategorii junior a středoškolák. Přízemí multifunkčního centra LART zaplnili mladí vědci z řad základních a středních škol okresu Ústí nad Orlicí a Svitavy, aby zde prezentovali výsledky svého bádání. Máme 70 projektů v té kategorii junior a 32 projektů v kategorii středoškolák. Většina těch středoškoláků už pracuje na těch projektech další dobu. Festival svou návštěvou poctil také radní Pardubického kraje pro školství. Já s toho mám obrovskou radost a tady v Lunchcrowně si myslím, že proto podmínky jsou dlouhodobě velice vstřícné. Místní radnici reprezentovali dva místostarostové. Musím tady poděkovat i panu inženýru Medvickému, který byl tím donátorem, který to sem donesl nebo dovedl a
pořád to funguje. Druhý Miloš Smola se podobně jako starosta Chocni ocitl v roli hodnotitele. Myslím si, že je důležitý se v tom vyznat, to znamená, že někteří k tomu přistupují víc jako ke školní práci a někteří k tomu přistupují jako vyloženě k projektu. Mezi hodnotiteli byl také bývalý hejtman Pardubického kraje a ministr pro místní rozvoj Radko Martínek. Hodnotíme za prvé snahu, za druhé odbornost a za třetí samozřejmě ten přínos. Dalším důležitým kritériem byla i schopnost prezentace. Kilo pomerančů může dosáhnout až 560 litrů na vypěstování. Například Patrik Marek z Českotřebovského gymnázia vytvořil hru podobnou známé hře Had. Tady teda se ten had neprodlužuje a jenom se mě tady vyčítají body a logicky nesmím, že ho narazit a po nějaký chvíli, konkrétně u mě 25 bodů, když se beru, tak mě ta hra skončí. Petr Smejkal představil svou skladovací linku, která je sestavena z dvou robotů a ty by měly mezi sebou spolupracovat a přerovnávat takové kuličky. Jak si zahrát šachy s někým, kdo právě není u vás doma, vymysleli Viktor Oši a Tadeáš Zeman. Má robotickou ruku, která vezme šachu a může ji přesunout. Taky má pod sebou vlastně magnetický čidla, který potom načtou figurku, která má ze spodu položený magnet. Festival si znovu nenechala ujít dvojice žáků místní základní školy Dobrovského, Filip Ressler a Petr Špirka. Vymysleli jsme automatický skleník, vlastně má pomáhat lidem usnadnit pěstování rostlin. Měří to teplotu, vlhkost, tlak a půdní vlhkost a podle naměřených hodnot to upravuje podmínky v terárku a třeba to zalívá hlínu nebo zatopí a nebo mu to otevře okno. Momentálně místo v jejich skleníku našly sazenice cukety a melounu. Veronika Horáčková svou pozornost zaměřila na plísně. Na daných potravinách se vypěstuje plíseň za danou dobu a daná plíseň. Tato soutěž letos psala své 15. pokračování. Ti hodně šikovní postupují potom do krajského kola a ty úplně nejšikovnější třeba v kategorii středoškoláků postupují na největší a nejprestižnější soutěž na světě, to je Intel ISEF ve Spojených státech. Do krajského kola soutěže, které se uskuteční 16. a 17. března v Pardubicích, postoupilo v kategorii junior 46 projektů. Byl mezi nimi i projekt automatického skleníku od Petra Špirky a Filipa Resslera. Uspěl i Tadeáš Zeman a Viktor Oši se šachovým robotem Raulem. Dále jde také Petr Smejkal se skladovací linkou a Veronika Horáčková s plísní na potravinách. V kategorii středoškolák do krajského kola postoupilo 23 projektů. Zajímavostí je, že autoři všech studují na gymnáziu Alojse Jiráska v Litomyšli. O tom, co vyrábí starosta Ústí nad Orlicí Petr Hájek po nocích, se můžete přesvědčit do posledního února v sousední České Třebové. Výstava 40 koláží v kulturním centru začala úterní vernisáží, na kterého přišli podpořit jeho místní kolega Zdeněk Řehák a hejtman Martin Netolický. Několik pohledů na obrazy zdobící zdi výstavní síně prozradí, kdo stojí za autorovou výtvarnou tvorbou. Inspiruje mě vždycky žena, to je asi takový základní téma, které se v těch mých kolážích objevuje a tato výstava je věnována kruhu, takže mě v tomto případě inspiroval i kruh Kružnice. My se snažíme vždycky střídat regionální autory a potom řekněme ty známější celostátní třeba autory. No a Petr Hájek v České Třebové výstavu ještě neměl, tak jsme ho oslovili. Jednotlivá díla výstavy s názvem Vzpomínky, pocity, nálady vznikala v průběhu posledních 5 let. To jsou takový ty bezesné noci, kdy vlastně tu noc proměníte v to tvůrčí plnění těch vzpomínek nebo nálad nebo představ. Přesvědčit se o jeho výtvarných dovednostech přišel také starosta České Třebové. Mě určitě láká tvorba Petra Hájka. Já jsem potěšen, že může vystavovat zrovna u nás a ještě navíc pan starosta sousedního města. Zvídavost přemohla i hejtmana Pardubického kraje, který se o vernisáži dozvěděl na sociálních sítích. Říkám si, že není špatné se přijít podívat na pana starostu, který se nám představuje také trošku v jiném světle, jako umělec. A vzhledem k tomu, že jeho koláže mě velmi zaujaly, tak jsem říkal, přijdu ho podpořit a podívat se na jeho tvorbu. Řada návštěvníků přispěla i kreativním vzkazem do osobního autorova tvořivého pamětníčku. K dispozici jim byly nůžky, nejrůznější smajlíci k vystřihování a lepidlo. Vernisáž proběhla za tónu Miroslava Němce a Mirelis Sachs.
Sám autor je zastáncem ruční papírové koláže definované kulatými tvary. Mě vždycky jako nejvíc vnitřně fascinuje ta možnost okamžiku toho střihu, kdy takzvaně si tu představu nejprve, nebo ten obraz si nejprve vytvořím ve svých představách a pak se snažím tu představu realizovat. Zajímalo nás, jak asi tráví volný čas jeho političtí kolegové. Já jsem především spíš založený sportovec, takže já opravdu ve volném čase, když už, tak jsem třeba tvořil stavbu rodinného domu nebo něco takového. V minulosti jsem hrál ochotnické divadlo, na to není čas, nicméně snažil jsem se i malovat, na to také není příliš mnoho času. Petr Hájek se věnuje i amatérskému divadlu a psaní básní. Za sebou má už samostatnou spírku nesoucí název Nepravidelná chvilka poezie. V těch textech, v těch básních se odrážejí stejně jako v těch obrazech ty vzpomínky nebo příběhy. Pokud vás tato ochutnávka zaujala, vězte, že výstava koláží Petra Hájka potrvá do úterý 28. února. Kulturní centrum má poté pro vás připraveny další lahůdky. Můžu odtajnit, že v březnu budeme mít výstavu fotografií Bětky Kopecké, v dubnu výstavu vlastně různých technik Marty Demelové, konec konců k jejím 80. narozeninám. Následovat by měla výstava místní výtvarné skupiny Maximilián. A je tu sport. Malí i velcí krasobruslaři z různých koutů republiky předvedli své dovednosti na ledové ploše Českotřebovského zimního stadionu. Tento sportovní stánek byl místem 5. ročníku závodu Českotřebovská pirueta, letos pod vlajkou Evropské město sportu. První den krasobruslařského supervíkendu byl ve znamení celorepublikového závodu o pohár Českého krasobruslařského svazu. Soutěžil se v 10 kategoriích a ty nejmladší, ty se pohybují kolem 6-7 let. Nejstaršímu bylo více jak 70. Mezi krasobruslaři převažovaly zástupkyně nižšího pohlaví. Soutěžící bylo skoro 140, bylo 37 klubů a z domácího klubu tak startovalo 12 soutěžících. Z místního klubu byla i Sofie Vápeníková. Ta své krasobruslařské dovednosti předvedla v kategorii mladších žaček. Prozradila nám, že její účasti v soutěži předcházela důkladná příprava. Probíhala v plném proudu a snažila jsem se co nejvíc, abych se rozcvičila na ten let. Tato závodnice nakonec ve své věkové kategorii získala 13. místo. 16. mezi mladšími žačkami skončila její týmová kolegyně Simona Poulová. Trénujeme 4x týdně a je to náročné kdy, ale občas jsme to i na muží nohy. Soutěžilo se ve volných jízdách za hudebního doprovodu. V jednotlivých kategoriích ten čas je rozdílný, takže se to od 2 minut až po 2,5 minuty a vždycky to je podle té kategorie. V kategorii žaček se z domácích nadějí představila Andrea Petráňová. Také její příprava byla rozdělena na část mimo led i na ledě. Na ledě trénujeme holubičky, skoky, piruety, jízdy jezdíme. A na suchu provází, protahujeme se a kondičku. Její výkon jí nakonec vynesl 28. pozici. Domácímu publiku se předvedla i Veronika Broulíková a také za jejím představením, za které si vysloužila 8. příčku, stojí hodiny práce. Probíhalo to pečlivě. Snažila jsem se trénovat jakoby co nejvíc a fakt jsem tomu věnovala čas hodně. Další den se nesl v duchu klubové soutěže Bruslička. Do soutěžních klání zasáhlo 92 závodníků z více jak 20 klubů z různých koutů republiky. Ten domácí reprezentovalo 15 zástupců. I nadále budou pokračovat v našem regionu mrznoucí dny, nebo nás už čeká oteplení? O tom se můžete přesvědčit v naší pravidelné rubrice. To je definitivní tečka za naší zpravodajskou relací s datem 10. února. Loučíme se s vámi a nebojte, v úterý jsme tu s další dávkou informací z podhůří Orlických hor opět. Naschledanou.